Ahoj, ahoj, já vás zdravím u další bedny a pojedeme dneska Light Fighta. Mluvící bednu, zkusím teď za 3 kilka, mám tady vklad, nový vklad 30 litrů, uvidíme co to udělá, nechci to ani celý pehrát, ale tak zkusíme, uvidíme, třeba půlku tady pustím, nejhůř, když to fakt nic nedá, tak snad nám to něco zaspívá. Uvidíme. Prvních pět oček nic. Dvě cibulky. Těla dva šašci nic. Takhle pojď. Hurá! Výhra. 3 kila. Jaká pusta? 600. Jo, ty já se dva tam jsou šašci a nic. Pěkný šasky. Pěkný. Za 4-8. Pěkně. Hurá! Jsi šeškem. Hurá! Dvojnásobek. Super! Pěkně se šeškem. Super! Hurá! A nic. Říká, já jsem na to, že byl na druhém válci. Pěkně. 1200. Šašek tam chybí, aby to násobil. Zas tam je na druhém válce a nic. Ty švesky. Pěkný. Hodně pěkný. Kajak 12 litrů. 16 600. Tak to byla jaké ta... desítka do plusu. Pustí.
Škoda. A dvě papeky. Za ty kotlík. A dám tady začen to 10 oček a na 35 končím. To dneska všechno, těžko říct, jestli by to ještě něco dalo, každopádně riskovat to nebudu, bojko do plusu, já si myslím, že stačí, už si mě zanechá palec, odbej Foxy Shadeovi a už se příští další gamesky, mějte se, čau.